Krásný den, startuje pravidelný expres Hradce Králové. Pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Na přestavbu dopravního uzlu před hradeckým zimním stadionem získal magistrát dotaci víc než 4 miliony korun. Celá akce za 15 milionů by měla být hotová koncem června. Přestavbou se propojí trasy mezi Jiráskovými sady, Křižíkovou ulicí, ulicí Československé armády, Komenského ulicí, Lávkou přes Orlici a zimním stadionem. Cílem dotace je vytvořit funkční, bezpečné a ekonomické podmínky pro chodce a cyklisty v městě Hradec Králové. Předmětem projektu je obnova ploch, rekonstrukce a výstavba nové společné stezky pro pěší a cyklisty. A dojde i na nové lavičky, stojany na kola a také stromy. Opravy dopravního cyklistického úzlu a pěšího úzlu před zimním stadionem úspěšně pokračují. Byla předána stezka, řeknu cyklostezka k Hučáku. Nyní se práce přesunuly před vchod do zimního stadionu a před hotel zimní stadion. Bude se dále upravovat parter jako takový. Před hotelem vzniká nové parkoviště. V následujících týdnech pak dojde na veřejné osvětlení. Oldřich Tamáš a Lenka Hindráková, Televize V1. Čtvrtek 29. dubna byl posledním dnem, kdy fungoval sběrný dvůr v Hradeckých Kuklenách. Městské služby ho museli přesunout kvůli pracím na železniční trati. Nové zázemí našel v lokalitě zvané Temešvár zhruba 2 kilometry odsud. Pro uživatele se nic zásadního nemění. Nová sběrna je otevřená tradičně v úterý, ve čtvrtek a v neděli. V Šimkových sadech je opět otevřený skatepark. Vstup je omezen na 20 lidí a každý z návštěvníků musí mít nasazený respirátor nebo chirurgickou roušku. A otevřená je už i dominanta města, Bílá věž. Navštívit ji můžete po celý týden od 9 do 18 hodin. I tady platí povinnost zakrytí dýchacích cest, dodržování rozestupu a používání dezinfekce. Galerie moderního umění v Hradci Králové se od tohoto týdne pyšní unikátní sbírkou Karla Tuče. Jedná se o nejvýznamnější přírůstek na poli krajských galerií v celé České republice. Sbírka za 12 milionů korun obsahuje více než 800 děl od 75 autorů. Mezi nimi je třeba Jiří Načeradský, Jiří Sopko, Alena Kučerová a další významná umělecká jména. Vedle nás jsou dvě práce od Jiřího Davida, na protější straně Jiří David, za námi visí Stanislav Diviš, pozadí Michal Gabriel. S odstupem, řekněme, 40 let, kdy začal sám sběratel sbírat, tak ty díla jsou skutečně významná a obohacují mnoho stálých expozic v různých galeriích v rámci České republiky. Karel Tuč se soustředil na mladé umělce, vybíral si inspirující a obohacující díla. Přes 20 let provozoval nejstarší soukromou galerii v Česku. Je to podsta a hlavně podsta byla, že jsem vlastně mohl s panem Tučem spolupracovat a mohl jsem se podílet i na vlastně i jeho činnosti, nejenom tím, že jsem v galerii na Bydýlku měl řadu výstav, ale některé další výstavy jsme i spolu jako připravovali. Galerie moderního umění získala práce 31 umělců, které doposud neměla ve sbírkách zastoupené. Lenka Hindráková a David Záruba, Televize V1. A reportáž z Galerie moderního umění už je tečkou za Expresem Hradce Králové. Já se na vás, milí diváci, těším opět za týden. Na viděnou.